Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo, doutníky jsou na maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, taky narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome? Tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra, myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalový cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňujou za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou, Tome, diamanty. A jejich sakra moc. Já jsem věděl, že bych Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No, vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No, mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi je našel. Nechci skončit s dírou v čele. No, a co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva? Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli... OK, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás zasloužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku, výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ještě ne. A proč vy? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, ok? A? Tak dobře. Druhý den jsem zašel k Paulímu tak, jak jsme se domluvili. Tak co, Tome? Cože jsi tak najednou změnil názor? Nezdálo se mi, že bys do toho chtěl jít. Jo, ale to jsem ještě myslel, že s náma Salieri nevyjebává. Teď už vím, že to dělá. Asi máš pravdu. Takže bys tu banku chtěl udělat? A co sám? Vždyť si to slyšel, bojí se, že by se to provalilo a Don by po nás začal jít. Takže jestli do toho jdeš, tak jsme jenom dva. Tak co ty na to? Nejdřív bych chtěl vidět tu banku a slyšet tvůj plán. Žádný problém, můžeme se tam jít podívat hned. Dobře, tak jdem. Pojď za mnou, pojedeme nad zemkou. Jsme tam za chvilku. Tak co, jak si jinak žiješ? Máš na těch pár akcí z poslední doby docela nuda. Ještě, že mám teď tu malou. To ti vlastně závidím. Budu si taky asi muset najít ženskou a udělat si dítě. Když si to tak vezmu, vlastně stojí tenhle můj život pěkně za prd.
Většinu času nic nedělám, flákám se, chodím na večírky. Už jsem se toho nějak přejet. Radši bych dělal něco pořádného. Problém je, že nic jiného neumím, no. Myslím, že některý lidi by si to rádi vyměnili. Protože si každý představuje jenom to dobrodružství a prachy, co vidějí ve filmech. Tam není nic třeba o tom nudném domlouvání kšeftu. Pořád se s někým dohaduju o nějakých kšeftech a nemůžu si ani dělat žádný poznámky kvůli poldům, takže si musím všecko pamatovat. Mě už sakra není 20 a zapomíná. Někdy v tom mám pěkný bordel a vůbec nevím, kdo mi co kde slíbil, nebo komu jsem co půjčil. A výsledkem je, že se mnou vždycky někdo vyjebe a přijdu o prachy. Na to se můžu pěkně vysrat. No, občas si nějaký to zrušo užijeme. O to je to horší. Půl roku se nic neděje, válím si šunky a najednou bác a nějaký maso. Nemyslíš si, že nemám strach, že se nám někomu něco stane? Jak to teda chceš řešit? Trošku se zajistím do budoucna a pak si někde koupím pizzery nebo tak něco. To jsem zvědavý. Jen počkej. Tak tohle je ona. Není ani moc velká, ani moc malá. Pojď se mrknout dovnitř. Dobrý den, přejete si? Chtěl bych si vybrat $5. Tak. Jaké je vaše jméno? Začneme tady v hale. Viktor Kožený. Vítneme sem a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Myslím, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme je zlikvidovat. Pane, váš účet byl přečerpán. Jakmile to tu spacifikujeme, musíme získat klíč od trezoru. U vás kde jsou, jsem bychom se měli dozvědět od úředníků, ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct s boukačkou na čele. Za přepážky se dostaneš těmahle dveřma. Až vezmeš klíč, jsou tam dveře, které vedou na chodbu. Pravo je schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. Když budeš mít klíče, běž rovnou k trezoru, jinak je musíš nejdřív někde nahoře sehnat. Dole budou asi další členové bankovní ochranky. S těma to musíš vyřídit sám. Já budu celou dobu držet všechu vršek. Pod zemí je velký trezor, ten musíš odemknout. Pak už stačí jen sebrat prachy a vypadnout. To je všechno. OK, pojď. Radši už zmizíme. Banka je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut a pak musíme zmizet. A na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat pořádný, rychlý fáro, Tome. Ale to pro tebe asi nebude problém. To by nemělo. Myslím, že Lukas Bertone bude o něčem vědět. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak v klidu odjet a i když stihneme včas mizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A až se jí zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo klub. Dobře. Pak je tu ještě problém s bouchačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Ale já možná vím, kde bys mohl nějakou sehnat. A kde ty zbraně teda seženu? Je to docela daleko. Nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Nastoupit můžeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud jsi přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino. Jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš krámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. Myslím, že bych proto mohl skočit hned. Zajdu si pro zbraně, seženu auto a pak se stavím u tebe v bytě. Jo, přijeď před barák a zatrup na klaxon u auta. Domovnice pořád zamyká dveře. Já se běhnu dolů a pojedeme. Zatím ahoj. Co chcete? Posílá mě Pauli. Jo, tak to je v pohodě. Pojď dál. Tak co pak, synku? Co tě ke mně přivádí? Posílá mě Pauli, potřebujem nějaký zbraně. Jo, Pauli, toho znám. Teda aspoň myslím, že ho znám. Takovej malej cholera, co? No, dalo by se to tak říct. Furt ještě dělá pro Salieriho? Jo. Tak ať toho starýho všiváka pozdravuje. Vyřídím. Teď ty zbraně. Jasně. No tak co by Pauli potřeboval? No tak to by snad bylo všechno. Výborně. Nechci tě zdržovat od práce, synku. Pozdravuj Pauliho. Určitě. Díky. Tak co? Všechno v pořádku? Máš všechno, co budeš potřebovat? Jo,
Hele, není tenhle žlutej pít nějaký malinko ujetej? Jasně, je to starý cvok, ale zboží má dobrý. A proč se mu vůbec říká žlutej? Koukal ses na jeho zuby? Jsou nejžlutější zuby ve městě, taky nejsmradlavější.